A samozřejmě problematika větrových motorů je určitě stejně důležitá, jak těch zážehových, i vzhledem k tomu, že máme ty motory nákladních automobilů, kde ty spotřeby a všechno jsou výrazně větší než u těch osobních automobilů, takže tady jakékoliv zlepšení, jo, uvědomte si, jo, když to vždycky říkám, jo, třeba kolik nafty je potřeba na poorání, jako pole, že jo, a okamžiku, když tam uděláte jakékoliv vylepšení, které vede ke snížení spotřeby na tu orbu, tak samozřejmě jsou to prostě desítky, stovky litrů nafty, které prostě zůstanou doma v peněžence prostě toho zemědělce. Tak, takže to určitě ocení a potom rád si připlatí za lepší traktor, třeba s lepším motorem, nebo s lepší převodovkou, nebo s lepším řídícím systémem, jo, prostě a tak dále. No, takže to jenom si uvědomit, že právě u těch naftových motorů ty úspory z hlediska prostředků peněz, že jo, to znamená, že sice dám víc peněz za ten motor nebo za to vozidlo, tak se mi to lépe vrací, protože opravdu jako ta ekonomika pracovního stroje jinde než u toho osobního automobilu, který třeba provozu jenom o víkendech. Tak, v podstatě existují dva způsoby tvorby přípravy směsi, a to je ten objemový a termický. Objemový způsob je v zásadě postaven na tom, a je to dneska z 99,9% všech vznětových motorů, asi bych řekl, je ten, že vlastně do toho prostoru vstříknu naftu co nejvíce rozprášenou na co nejmenší kapičky. Jo? A smyslem toho vstřikování je, že dokud ta kapička nezačne hořet, neměla by dopadnout na stěnu válce nebo přístup. Jo? Ale hlavně ne válce. No. Tak. A v zásadě se to řeší přímým stříkem paliva, z předchozí přednáška, dalo by se říct, do spalovacího prostoru, a ta tryska má více otvorů. To znamená vlastně, dá se říct, že jako by to šplíchá tak jak ze sprchy, ale jako ne jako by kolmo dolů, ale do boku. No, to znamená snaha pokryt celý ten prostor, ale myslím, že už jsme takový obrázek, nebo určitě jsem takový obrázek promítal. No. U toho termického způsobu jde o to, že vlastně já jsem tím vstřikováním vytvořil někde na stěně pístu nebo případně nějaké komůrky film té nafty, ze které se vlastně ta nafta vypařovala. To znamená, dalo by se říct, že mám na stěně nějaké teplé komory film nafty, která víceméně se odpařuje a uhořuje jakoby na té hladině té nafty, na té stěně. Jo? Toto se používá u těch komůrkových motorů, které jsou na ústupu, a používalo se to u motorů, o kterých už jsem mluvil, to znamená s tím MAN prostorem, ale používá se zkrátka M způsobem tvorby směsi, takže on je to původně MAN. To měla ta původní to socialistická Avie, že jo, prostě tenhle tvar spalovacího, protože to byly původně motory Savie, nebo tak nějak se to jmenovalo, francouzské, které jako měly tady tento nezvyklý způsob tvorby směs. Tak, tady vlastně nalevo vidíte to, co jsem říkal, typický tvar vznětového motoru velkoobjemového, to znamená spalovací prostor je vytvořen v pístu, centrálně umístěná vstřikovač s tryskou a vstřikuju a ten vír a všechno je s tomu přizpůsobeno. Kdežto tady vlastně logicky, když mám tu komůrku, tak vlastně ten vstřikovač částečně určitě dostříkne na tu stěnu,
A vlastně v té komůrce víceméně se vytváří směs jak tím odpadem z té stěny, tak tady si považuji, že tady, tak z toho a zároveň je tady ta žhavící svíčka. Samozřejmě žhavící svíčka bývá i u těchto motorů, jo, prostě, jo, ale zvek tomu, že ona pracuje jenom při startu, jo, tak vlastně to není takový problém, jak s umístěním normální zapalovací svíčky. Tak. Připomeňme si, že vlastně ty motory s tím přímým vstřikem paliva patří mezi ekonomičtější a bavíme se o motorech, které mají tu měrnou spotřebu 220 gramů na kilowatt a hodinu a méně. Jo, prostě obvykle z těchto kategorií vlastně se bavíme o těch automobilů nákladních, autobusů, traktorů a tak dále. Jo? Nevýhoda je relativně tvrdý chod, to znamená problémy s hlučností, že budete se o tom bavit předmětu hluk a vibrace a v zásadě je to takový kovový relativně zvuk. Ono je to způsobený nejen tím vysokým tlakem, ale je to způsobeno, že ten vysoký tlak i vymezuje vůle vlastně toho klikového mechanismu, takže proto je to relativně hlučná záležitost, ale dneska zase máme ty materiální tuníci, takže se tenhle problém jako relativně eliminoval na jiné straně než tím spalování. Jo? Motory komůrkové, nižší kompresní poměr, vyřešeno je vlastně ta hlučnost, nižší tlaky, tím pádem může být problém se startovatelností, protože vlastně tam nemám tak vysokou zápalnou teplotu díky tomu stlačování toho vzduchu a říkám ústup ve velké míře, ale můžou se stát, že nějaké třeba malé nějaké motory se s tím ještě potkáte. A samozřejmě je tady otázka, jestli vlastně toto nebude varianta pro ty HCCI motory, o kterých jsme se tak nějak bavili. Tak, no a podívejme se na palivovou soustavu. Toto je Common Rail. No, my si samozřejmě za chvíli ukážeme ten standard předchozích let, což bylo řadové čerpadlo, ale prvně začneme Common Railem. Takže základ je nějaké pomocné podávací čerpadlo v nádrži s filtrem. U naftových motorů je ta filtrace mnohem důležitější, protože znečištění té nafty se očekává větší a znečištění nemusí být jenom nějaký jakoby tuhé, jakoby nějaký písek nebo nějaké špóny a tak dále, ale může to být i vlastně jakoby uhlovodíky nějaké stuhlé, že jo, prostě je tam ta biosložka, jo, to znamená vlastně může vám tam vzniknout, dá se říct, nějaké, jako by to přiblížil vazelína nebo sádlo, že jo, prostě, které prostě vlastně taky ten filtr zachytí, že jo, prostě, jo. Bohužel, samozřejmě bývá trošku problém u těch naftových motorů, že pokud tam je třeba voda, tak vodu vám to neodfiltruje, jo, prostě, takže voda, která tomu neprospívá, té vstřikovací soustavě, tak vlastně je nepřítelem prostě tomu a nedá se nějak odstranit. Takže máme tady tu filtraci, máme tady vlastně zase nějaké rotační čerpadlo, které nám dodává ten vysoký tlak, ale berme, že minimálně 10x větší než ty hodnoty u těch benzinových motorů, do té trubky, které se říká ten rail, jo, takže nebo nevím, jestli to můžeme, máme říkat taky common rail, takže je to společná trubka, takže asi tak. A ta trubka má relativně tlustou stěnu a přesně definovanou a napočítanou deformaci té stěny při tom tlaku, na který je dimenzována. Jo. To znamená, ona vlastně tak nějak aj pomáhá tomu vstřikování. Jo. Prostě u té řadovky, o které se budeme bavit za chvíli, tak ten byla nevýhoda, že vlastně to pružení dělala tady tahle trubka, ta modrá, ta sedmička.
Když to u toho Commonrailu to pružení dělá vlastně ten rail a tím pádem je to, a ta sedmička je relativně krátká. No, když to u řadovky je ta sedmička poměrně dlouhá. No? Tak. Samozřejmě, pokud v tom railu je tlak vyšší než povolený, tak tady na základě toho snímače tlaku nás to pustí tady zase zpátky do, tady ta šipka je blbě. No, tady ta šipka musí být samozřejmě opačně, jo, takže to si opravte. To jsem si teda jako, jo, to znamená tady, jo, takto. A vrací se to zase do toho sání a pak případně přebytek tady, jako říkám, vlastně se to může vracet i do té nádrže. Jo? A to tež platí u stříkovače. Jo? Tady vlastně v okamžiku, když je příliš už se, vlastně to palivo není odebráno, tak se to zase vrací jako zpátky do nádrže, případně do sání toho čerpadla. Jo? To záleží vlastně na těch variantách toho provedení. Jo? Takže tady má nějak se to vrátí do toho sání. Tak, řídící jednotka, která to řídí, informace samozřejmě, poloha klikového řídele, žhavící svíčka i, i takhle u přímého stříku prostě používá se žhavící svíčka u těch menších motorů, teplota vody. A určitě je tady informace, to tady chybí, ale je tady informace z vačkového řídele. Jo, prostě. Ale, jo, takže to je základní schéma. Zase určitě bývají si docela problémy, jako u zkoušky to namalovat, prostě hlavně se zapomíná na tu zpětnou větev a tak dále, takže jo, prostě určitě se na to schéma podívat. Je dobré si uvědomit, že stříkovací čerpadla u vznětových motorů jsou výhradně pístová, ale neznamená to, že to nejsou, že jsou to, že tam nejsou rotační v tom rotačním provedení. No, to znamená, to si ukážeme. Jo, ale bavíme se, že opravdu díky těm vysokým tlakům vlastně je potřeba jako použít pistové čerpadlo stejně jak u hydraulických strojů. Tak. No. A my začneme tou klasikou, to znamená, máme čerpadla bloková, ale já častěji asi, pokud se s někým budete bavit, tak o tom tak použije slovo řadová, takže stříkovací čerpadlo řadové, viděli jste to tam na tom SL-ku, na tom Mercedesu. To znamená, jednotlivé, každému válci odpovídá jeden píst v tom čerpadle. To znamená, mám čtyřválec, tak mám čtyřválcové pístové čerpadlo prostě. No? A místo klikového mechanismu je tam použit vačkový mechanismus, jo, ale efekt je stejný, jak u té kliky, akorát, že díky tomu, že to menší, tak je lepší použít vačku. Pak jsou čerpadla s cihým pohonem. Kdy jsou umístěný pro každý válec samostatně na bloku a umí poháněný od vačkového řídle motoru, jo, prostě většinou teda u AOHVček. Uvědomte si, že toto, ten bod 2, stejně tak jak bod 3, o kterém se budu bavit za chvíli, jsou výhodné pro motory, které jsou velké. Jo? To znamená, u vozidlových motorů ta nevýhoda mít dlouhé to potrubí není problém, nebo je problém, ale menší. Když to, pokud máte motor v té lodi nebo v té lokomotivě a má na délku třeba 5 metrů, jo, ten motor, tak už prostě to potrubí je hodně dlouhé od toho. To znamená, je výhodné mít to čerpadlo pro každý válec. Plus ty velké motory, jako je například vyrábí firma Caterpillar a podobně pro ty lokomotivy nebo velké stavební dumpery a tady ty velké buldozery a tak dále,
jsou dost často řešeny modulárně, to znamená, můžete si koupit čtyřválec, dokonce i dvouválec, jednoválec, jo, prostě, jo, to znamená, vlastně tím pádem, že oni mají ten válec i s tím stříkovačím zařízením jako jednu jednotku, tak vlastně můžou to modulárně za sebe strkat, že jo, když mám motor vozidlový klasický do toho z osobního nebo nákladního automobilu, tak tam vlastně ten modulární systém těch motorů nějak se neprosadil. No, no a poslední věc jsou takzvaná sdružená jednotka, to znamená, já mám čerpadlo i vstříkovač a vlastně trysku z jedné části a používá se tady nejčastěji v českých zemích ta zkrátka PD, pumpe diesel. Jo? Možná někteří z vás jako v rámci cenových dobrých akcí v autobazarech mají naftové auto s motorem Volkswagen pumpe diesel, takže to je v podstatě technologie, kterou si Volkswagen myslel, že jako prorazí a neprorazil. Jo. Ukázalo se, že to jako pro ty osobní automobily úplně není. Jo. To znamená pumpe diesel, jinak anglická zkratka je unit injector system, to znamená prostě zase pro každý válec je jedna jednotka strčená do hlavy válce, prostě výhoda je obdobná, jak jsem říkal, u těch modulárních motorů, lokomotivních a tak dále, prostě mám to svázaný s jedním válcem a můžu ty válce na sebe lepit prostě a udělat modulární motor. Jako, no, prostě. Takže pumpe diesel má samozřejmě samé výhody, protože nemá žádné trubky, všechno je jedno, jo, prostě, ale na druhé straně právě ta integrace vedla k tomu, že je to poměrně špatně opravitelné, drahé, ta jednotka je drahá a tak dále, takže u těch osobních automobilů se ukázalo, že ty nevýhody převažují nad výhodami, které jsou jasné, a ty jsem neřekl, tím, že odstraním tu trubku jakoukoliv, tak vlastně můžu opravdu přesně vstřikovat a přesně to dávkovat, jak chci a můžu jít na vysoké tlaky. No, ale hlavně je to řízení opravdu, co řídící jednotka řekne, to se do toho válce dostane. No, když to u těch systémů, kde je nějaké potrubí, tak záleží na pružnosti toho potrubí, což je taková věc trošku není náhodná, není tak deterministická, protože máte nějaké výrobní toleranci tlouštěk stěn a obrábění a všeho, takže prostě nemusí to být tak exaktní. No. Takže další je řízení. Jo, to znamená, samozřejmě pokud mám čistě mechanické řadové vstřikovací čerpadlo, tak vlastně já nějakým způsobem musím mechanicky řídit ten puls, jo, vyrobit ten puls, který vstřikují do toho válce. No? Protože vlastně připomeňme si, vznětové motory mají vždycky, aspoň z části, takzvanou kvalitativní regulaci. To znamená, neřídíte vůbec množství vzduchu, žádná škrtící klapka, řídíte pouze dodávku paliva. To znamená, buď vstřikujete hodně nafty, nebo skoro žádnou, že jo, prostě pokud jste skoro na volnoběhu, že jo, prostě nebo na volnoběhu. No, to znamená, vy musíte vlastně to vstřikovací čerpadlo řídit, jo. Takže ukážeme si, jak se to řeší mechanicky tou hranou. Další možnost je to řídit elektromagnetickým ventilem, tak bych to dneska asi viděl. A další možností je řídit to ne na čerpadle, ale až za čerpadlem a dokonce až za tím railem, to znamená za tím common railem přímo na tom stříkovači. V podstatě se dostáváme do toho, co jsme si promítali před přestávkou. Takže jdeme na výklad standardního řadového čerpadla.
Berte, možná někteří z vás řeknou, že už se s tím nikdy nesetkáte, ale určitě se s tím setkáte. Řadová čerpadla se stále vyrábí. Firma Motorpal Jihlava je s nima docela i komerčně úspěšná na indickém trhu a tak dále. To znamená, není to věc, jo, prostě pro ty rozvojové trhy je to jednoduché, umí to opravit ten mechanik v té Indii, v Africe, na Kubě, prostě v Jižní Americe, prostě, takže to prostě svoje místo má, jo. A vlastně my nemůžeme ovládat zdvih toho pístu, protože je tam vlastně píst a je tam bačka, jak uvidíte za chvíli, tak vlastně to celé, ta regulace se děje nějakým přepouštěním. A samozřejmě, pokud je to řadové čerpadlo, tak vlastně ta regulace musí být pro všechny ty válce toho čerpadla stejná. Jo? To znamená, nemůžete do prvního válce vstříkovat víc a do druhého méně. Jo? Prostě to jako z principu se nedělá. Takže vlastně to natáčení těch pístů se nejčastěji realizuje nějakým hřebenem, že jo, prostě, to znamená hřeben, který dosedá nějaké ozubení na těch, no, a prostě pohybem toho hřebenu realizujete to natáčení. Tak. Takže já myslím, že teď je konečně podstata asi to ukázat, protože tady bych to vlastně furt četl. A takže vlastně vidíte jednu toho řadového čerpadla, těchto jednotek je tolik, kolik je válců. Samozřejmě vidlicových motorů. Doma zapnutý mikrofon. Jo? Tak. Takže u vidlicových motorů samozřejmě ty řadové čerpadla jsou většinou dvě. Připomenu bych to, že když to vezmu od začátky, profil vačky je jiný než ventilů. Jo? Vidíte, že ta vačka je poměrně jako taková strmější, jo? Prostě nejsou tam takové nároky z hlediska omezení nějakých zrychlení a tak dále, takže ta vačka takto. Rozhodně na to nejsem nějaký velký expert. V současné době myslím, že už tady na ústavu moc velkých expertů na tady ty čerpadla nemáme. Připomínám, pokud by někdo toto, někoho to zajímalo, určitě se dají v knihovně dohledat skripta docenty Indry, který jako patřil mezi nejšpičkovější odborníky na tady ty stříkovací čerpadla a ty skripta jsou velice kvalitní, akorát samozřejmě docent Indra umřel tak nějak, když jsem studoval já, takže už já jsem ho nezažil, takže z tohoto pohledu, ale říkám, po něm zůstala ta literatura, která není špatná, i když odpovídá samozřejmě těm řadovým čerpadlům a těm stříkovačům, ale říkám, takto. A souvisí to s tím, že opravdu tady v Jihlavě byla firma Motorpal, která vlastně vlastně se zabývala dlouhá léta, že jo, takže prostě ten výzkum tady probíhal na fakultě. Tak, takže je na to hodně patentů a tak dále. Takže to byla malá odbočka a tady právě vidíte to, že vlastně vy, když tím takhle točíte doleva doprava, vlastně tím hřebenem, tak vlastně přetáčíte tady vlastně tu hranu vůči tady tomu otvoru, že jo. No a tím pádem vlastně regulujete tu dodávku toho paliva. Takže tak tím se zamyslete vlastně, jak to funguje, ale v zásadě princip je jasný. Znamená, mám natáčení, mám tady tu hranu a
Teď už je jenom otázka, jak ty hrany budu tvarovat a dokáže se tím zajímavý věc. Samozřejmě další věc, nesmím zapomínat na pružinu, protože jako ta vačka musí být, nebo ten, ta kladka musí být pracována. Takže takto. Tak. No a na výstupu vlastně z toho čerpadla vysokotlakého je výtlačný ventil, který tady vidíte, bohužel mám takový mizerný obrázek, když to dohledá něco lepšího, to bylo vám počkej, když to pomítá na data projektoru, tak vy tak nevidíte, jak je ta kvalita je tak mizerná. Takže význam si vysvětlíme za samozřejmě důvod je samozřejmě udržení prostě toho tlaku v celém tom potrubí jako víceméně konstantní. Tak. A teď se dostáváme k podstatné věci, abyste zase zkoušky a obecně ostatní. Já možná nejsem tak na to citlivý, ale například profesor Bauer u státní, protože ta starší škola, ještě starší škola než já, tak jako na to pojmosloví hodně závislý. Přikováč je to, co je namontováno v té hlavě toho válce. Celé, jo? To znamená, to není trista. Celé, co je namontováno v hlavě válce motoru, se jmenuje přikováč. A teprve ten konec je prista. No, takže ukážeme si samozřejmě na obrázku, ale jenom aby bylo jasno, že vstřikovač je to celé, včetně té tristy, jako je ta celá ta jednotka, kterou si koupíte jako náhradní díl a namontujete do hlavy válce, ale taky to můžete celé vyšroubovat a vyměnit jenom tu tristu. Se vám třeba. Takže máme čerpadlo a máme vstřikovač. A součástí vstřikovače je trista. No, takže hlavně tomu neříkat, prosím, trista, to je jako pravdu. No a samozřejmě ukážeme si u tristek vlastně, vlastně u těch naftových motorů pracuje ten princip, že ta tristka je nějakým způsobem zavřená. Jo, prostě, aby vlastně nenastávala situace, že by nějaká nafta prostě ukápla jako do toho válce nevhodný okamžik, tak je to vlastně řešený vlastně nějakou jehlou. No, prostě. Takže to vidíte tady, takže ještě jednou. Jednička, teda ne jednička, ale celé toto jako celé je přikovač. No? Většinou, jak říkám, náhradní díl je jako celek a jako výměný díl bývají samozřejmě ty jednotlivé komponenty, převažující je ta deska, což je ta trista, no, protože opravdu. No. Takže vlastně vidíte, že vy přivádíte z čerpadla nebo z railu no, natlakované, jo, prostě naftu 200 megapascal nebo 100 megapascal minimálně, prostě tlak a je tady a vlastně ten tlak vlastně přemůže tu jehlu a tryska se otevře a vstříkne palivo prostě do válce a samozřejmě, protože tady všude není 100% těsnění, plus ani nechceme, aby to bylo těsné, protože ta nafta slouží k mazání těch komponent, že, tak tady je padně nějaký odtok. No? Takže to je taková klasická, takový klasický vstřikovač, prostě bez elektroniky. Jako výhoda samozřejmě řadové čerpadlo, klasický vstřikovač, nepotřebujete žádnou elektřinu k provozování spalovacího motoru. Může být výhoda, jo, když nemáte autobaterii. Tak, jo. A teď se teda jdeme podívat, ještě jednou připomínám, teď se budeme bavit o tom modrém, vyšrafovaném,
znamená o riska. Risky rozlišujeme na otevřené a uzavřené. Ukážeme si v obrázek. To znamená, riska vlastně čepová. Logicky věci vlastně vidíte, že vlastně tady u této trysky já nemůžu dosáhnout nějakého paprsku hodně do stran a podobně, takže takováhle tryska je asi vhodná spíš pro ty motory komůrkové nebo podobně. Když to těch motorů s tím přímým střítem jsme si řekli, že se používají ty více otvorové trysky a tam vidíte, že ta jehla vůbec nevystupuje z té trysky a vlastně mám tam, řekněme, minimálně 4 otvory po 90 stupních, ale případně více otvorů, no, jako do toho takto a to těsnění a uzavírání vlastně toho vstupovače, jo, je realizováno ve víc, no. Takže to je, samozřejmě vy to tady zavřete a tady nějaké palivo zůstane, takže tady právě je nebezpečí reálně, že vlastně opravdu se tam nějaká ta kapka dostane i po tom direktu a samozřejmě taková kapka může být příčinou té kouřivosti, takže samozřejmě uvědomte si, že i varováním a optimalizací trysky zásadně ovlivňujete emise a zejména tvorbu těch fazí. No, já si říct, že zejména tvorba fazí a kouřivost je úzce provázána s tryskami. A takže tady už konečně vidíte to řadové čerpadlo úzce, no, akorát to není řadovka z 80. let mechanická. Toto už je řadovka kombinovaná s elektronikou. To znamená, vidíte, že vlastně to ovládání vlastně je řešený vlastně tím hřebenem, nebo jako jak jsem říkal, ale ten je poháněn tímhle elektromagnetem. No? Jinak, ale samozřejmě u toho, když řeknu, toho 80-kového motoru, tak tady by v podstatě byl nějaký převodový mechanismus, páčka, želanko a vedlo by to v pedálu plynu toho traktoristy nebo podobně. No? A samozřejmě zase připomínka toho, co zumíme, existují motory, které mají regulátor omezující, anebo výkonnostní. A to se realizuje vlastně toho elektronického čerpadla tady, pětkou, jednotkou, kdežto u toho mechanického se to realizuje tím, že tady vatův středivý regulátor, to znamená vlastně jako vlastně omezí se vlastně ta dodávka paliva, že to čerpadlo nemůže, že ta tyč nemůže vyjet dál, než vlastně nám řekne ten regulátor. Tak jo, takže jo, rozhodně samozřejmě já si vzpomínám, možná už jsem to říkal, ale každá historka dobrá se dá opakovat vícekrát, že jako rozhodně zajímavý efekt je, když tady na takovém klasickém elektronickém čerpadle vám tady selže ten doraz a jede vám ta regulační tyč nebo ten hřeben mimo, je prostě tak, že ten motor má potom maximální dodávku paliva a nemáte ho jak zastavit, jo, protože žádné vypnutí zapalování, nemáte žádné zapalování toho motoru prostě specifického, jo, takže to jsem zažil takhle běžící motor Fiat, jo, nějaký 11 litrů motor, jo, prostě do zemědělského nebo do nějakého toho Matesta Škodovky, jasný auta a běžící na 4000 otáčkách a motor to běžil, jo. Samozřejmě zastavujte dodávku a uvědomte si, že tam u toho motoru naftového jsou ty velké filtry a to palivo. Většinou dva, jo, prostě velké filtry, ve kterých může být třeba i litr nafty. Jako pro doplnění toho, že samozřejmě
I tady samozřejmě může se selhat nějaká elektronika, jo. Takže toho naftového motoru, ale říkám, výhoda je dnešních motorů, že vlastně tam máme elektromagnety nebo piezokrystaly ovládané střikovače, tak vypneme elektriku a motor stojí okamžitě. To je výhoda. Ale zase na druhé straně, když přijde ten elektromagnetický puls výbuch nějaké té atomové bomby, tak nám to nebude fungovat, když to ten motor vlastní řadovku fungovat mechanickou bude. Tak. Rotační čerpadla mají všechny své výhody, protože samozřejmě jsou kompaktní, dají se daleko lépe jakoby škálovat ten stříkovací tlak a tak dále, ale samozřejmě neumožňují to řešení po válcích. To znamená, já vlastně musím, dá se říct, jakoby zvedat počet těch, nebo výkon toho jednoho čerpadla, nemůžu tam přidávat, jako udělat mít vyvinutou jednu válcovou jednotku pro jeden válec, a když udělám šestý válec, tak to použít šestkrát. Tyto čerpadla se vyrábí i do dneška v Boschi v Jihlavě, takže relativně blízko, takže není to zase taková věc, to jako dalo byste říct, pořád to má svůj trh a tak dále. Takže vidíte, že vlastně zase pohon je od klikového mechanismu, protože ten nárok na ten výkon, který je potřeba pohon toho čerpadla, je jasný, nebo velmi jasný, ale velký. Jo, zase vidíte, že vlastně i trvačkový mechanismus vede tady k tomuto pohybu a zase máme výtlak vlastně tady jasný. Jo, takže tady vlastně máme ten kriste. Samozřejmě bylo by možné mít těchto čerpadel tolik, kolik mám válců a mít to teda, jak se říká, také v pochově, ale to už nebývá zvykem, nebývá ten rail nebo tak. Pro ty nejvyšší situaci tlaky bavíme se o tom opravdu, že se posouvalo dál k těm systémům tohoto typu. To znamená, vidíte, že vlastně máme ten tvar vlastně vačkový takhle vevnitř. Stopnu telefon a nevýhoda je jasná, je to poměrně výrobně náročné, jo? To znamená, sice to kompaktní řešení toho čerpadla, ale jako technologický a tak dále na tu výrobu je to relativně drahé. No? Připomínám, že už u všech tady těchto jednotek se vrátím zpátky, ale vlastně ten zbytek už je řešen tady elektronikou. Takže elektronická regulace těch stříkovacích čerpadel vlastně víceméně vycházím z myšlenky, že to, co se reguluje mechanicky, tak nahradím nějakým elektromagnetem, jo, opět nechám ve funkci nějaké to řízení tou hranou, jo, a vlastně další možnost je prostě řídit prostě nějaký výstupní ventil, jo. No, buď už teda na úrovni čerpadla, nebo na úrovni vstřikovače. No, to znamená, se méně přibližujeme tomu vstřikování těch benzínových. No, takže na první pohled vlastně to rotační vstřikovací čerpadlo proti té řadovce poznáte, ona je poměrně nemusí být o moc menší. No, ale že tam, že tam není prostě ta trubka rovnou ke každému tomu válci, že je tam mezi tím vlastně vložen ten rail, vlastně ten tlakový zásobník. Tak. A tady vlastně vidíte vlastně to, co
viděli například v té ukázce z toho GT Poweru, vlastně, že tam jsou ty dva píky vlastně i na tom hoření, vlastně u těch dieselů vlastně, jo, to znamená, mám nějaký ten předstřik a hlavní střik. A samozřejmě vy jste zejména strojní inženýři, takže na vás je víceméně návrh toho zdvihu té elektromagnetické jehly, toho elektromagnetického ventilu a toho, co chcete dosáhnout. No. A o to by spíš měla být otázka nějakého elektroinženýra. Jo, to znamená, jak toho, co chcete vy dosáhnout řízením napětí a proudu v podstatě toho elektromagnetického ventilu. No. Jako samozřejmě, jo, nevím, někdo třeba má vztah k té elektronice, nebo se tím zabývat komplexněji, nebo nikdo neví, co bude v životě dělat. Samozřejmě částečně vám o tom bude vykládat docent včera v letním semestru. Je to zaměřený na elektrotechniku, jo, takže asi takto. No, ale z hlediska toho vy máte říct, jak se má pohybovat ta jehla té trysky, no, nikoliv ještě. No, a máme ten hlavní a samozřejmě bavili, připomeňme, že jsme se bavili, že někdy bývá i třetí. Jo, a teď se teda podívejme na ty PDčka, to znamená pumpe líze, jo, neboli ty UIS, jako to řekl česky. A zase asi texty si přečtete, až se budete učit na zkoušku. A podívejme se vlastně, jak to vypadá. To znamená, samozřejmě já musím mít prací vačku. No, to znamená, buď mám speciální vačkový řídel, nebo mám tu vačku na vačkovém řídeli, který je běžně s vačkami, co mám jako u motoru OHC. Tvar musí být speciální, nedá se využít, že bych zároveň použil vačku na sání, třeba testování, to určitě tato kombinace není možná. No a pak přes nějaké vahadlo je vlastně poháněn píst zase toho čerpadla, jo, a celé vlastně to řízení je realizováno elektronicky, elektromagnetickými ventily, protože, jak říkám, je to parční systém, že jo, takže ještě nebyly ty piezokrystaly tady využité. Jo, a vstupovací krystal, jo. To znamená vlastně opravdu, vám si to tady mám dál, tady obrázek, tady vidíte, že samozřejmě tady to vypadalo takové jakoby kompaktní, je příliš složité. Ve skutečnosti vidíte, že to celé je přece jenom nějakým způsobem složitější a zabírá to místo. Musíte to nějak umístit v té hlavě válce, kde jsou relativně vyšší teploty, máte tam čtyři ventily na vále, prostě je tam podle toho místa poměrně jako málo. No, to znamená, u těch malých motorů opravdu to není asi to pravé, ale u těch naopak těch velkých, super velkých motorů je to asi správná cesta, jak to řešit. Než dělat potrubí, prostě porukové, dotahovat, řešit těsnění na potrubí a tak dále. Tady máte výhodu, že vlastně nemáte žádné potrubí, nemusíte žádné potrubí, žádné převlečné mačky, nic těsnit. No, takže, a jak jsem říkal, hlavní výhoda je, že zdroj tlaku je velmi blízko toho, kde ten tlak platí. No. Tak, jo. Samozřejmě tady je řešení s jedním stříkem, ale není problém prostě i u toho združené jednotky mít dva nebo tři stříky. To samozřejmě je jenom otázka řízení. Takže tady máte zase obrázek, kde je příliš chválné kvality, ale myslím si, že vše podstatné na něm je vidět. A vidíte vlastně tu variabilitu a pozor,
prostě pořád hlavní smysl toho pumperýze měly být ty vysoké vstupovací tlaky. No? To znamená 220 megapaskal, jak je uvedeno, to je takový nový zase údaj zapamatován. Tím pádem teda 2200 barů. Takže ještě jednou opakuju výhody pumperýze. Stavebnice pro víceválcové motory. V okamžiku třeba, kdybych měl řešit jednoválec, tak samozřejmě ideální řešení pro jednoválec. Jo, prostě, no, takže a tak dále. To jsem řekl. No. Samozřejmě to byl ten bod za dvě, kdy vlastně já můžu mít velice podobný princip, ale že mám vlastně čerpadlo jako pro jeden válec a vstýkovač spojený nějakým relativně krátkým vedením vlastně zase, jo? Takže to je takový jakoby mezistupeň mezi čistě pumperýze a nějakým jiným se, tím systémem, s tím potrubím, s nějakým jedním čerpadlem. No? To znamená, to je ta varianta, kterou jsem tam měl na začátku v rámci oddělení. Tak, a dostáváme se k tomu common railu, to znamená, máme systém s common railem má výhodu, že jsem oddělil nebo mám čerpadlo, který dělá konstantní tlak a mám pokoj. Tím jsem vyřešil řízení čerpadla a vstýkování do válců řeším separátně pomocí toho zásobníku, toho railu a vstýkovačů a jejich ovládání. No? Takže vlastně, když to vezmu pohledu, tak vlastně čerpadlo vlastně žádnou regulaci mít nemusí. Ono samozřejmě nějakou regulaci logicky má, protože to čerpadlo je odvozeno od otáček spalovacího motoru, že je tam ten vačkový pohon a když ten motor jede na nízkých otáčkách, tak samozřejmě to čerpadlo má jiné parametry než na vysokých otáčkách, ale v zásadě ho neřídíme. Mám ten zásobník a celé vlastně to vstupování řeším na úrovni toho vstupovače. A teď je potřeba si uvědomit, že u toho řešení na straně čerpadla se sem dostalo jenom přibližně to, co bylo potřeba. Odtíkal jenom nějaký malý přebytek. No, prostě to tam někde, jako, dá se říct, nějaké jakoby, netěsnosti. No. Než to u toho common railu se zpátky vrací poměrně dost, buď nejdete na plné zatížení. To znamená vlastně, vy na při tom částečném zatížení tady to palivo se dodává, ale přibližně třeba půlka, že když pojedu na 50%, tak se najednou půlka bude vracet zpátky. No a uvědomme si zase věc, vracíme zpátky vysoké tlaky, vysoké teploty. Jo? To znamená pozor na to, že ta nafta tady dostává docela teplotně na, jako zabrat, jako palivo, což samozřejmě, když vstupnu do válce, tak je spíš prospěchu, jo, že ta nafta je teplá, je lepší se odpařuje. Ale v pohledu to nabývá trochu na objemu, no, to není trochu, ale nabývá na objemu, což samozřejmě si musím počítat, ale problém je, že pokud mám nějaké biopalivo, no, podobně, jo, prostě tak s tím může být tady problém s tím přehříváním toho paliva. To znamená, zrovna ten common rail není úplně super vhodný na nějaké experimentování s nějakým olejem z filtrovacího hrnce. No? Podobným palivem. No? Takže to jenom jako to
doplnění, protože je tady problém, prostě ta teplota té nafty, nezaměňovat to s teplotou nafty, kterou máte v nádrži. Tak. A tady vlastně vidíte to řešení s těmi elektromagnetickými ventily, více otvorová tryska, jehla, prostě dost věcí pořád jako principiálně podobné. Jo. Připomínám, že ta nafta, kterou jsme řekli, že je jako relativně teplá, ale ve skutečnosti nám slouží ke chlazení toho elektromagnetu. Jo. Na to jsme si zapomínali, že zase to potřebuje i to platit. Jo, máme tam vysoké tlaky, takže ty výkony toho elektromagnetu nejsou úplně nejmenší. Že bych z tohoto pohledu na to pamatoval, že je potřeba ta dodávka paliva nebo ta nafta chlazení. Takže zase v tomto případě zase proud, jak jsem říkal, nejsme elektroinženýři, tak nás to netrápí, ale vidíme ten, zase řešíme ten zdvih té jehly. A je dobré si uvědomit, že vlastně já všechno, když realizuju, tak vždycky mě ve finále mě zajímá to vstupované množství těch metrech kubických, ale v tomto případě asi bych se držel spíš pojmu milimetry kubické za sekundu, nebo to, které se tady v součtu dodají. A víme, že samozřejmě je tam nějaké dopravní zpoždění, že jo? To znamená, jenom ta jehla prostě neskočí 100% hned na, jakoby na plný zdvih, že jo? Prostě probíhá se tam zdvih, pak zase zavírání, takže vlastně vidíte, že vy vlastně musíte to ovládat s nějakým předstihem před tím, co než se to dostane do toho válce. Jo? To znamená zase z hlediska modelování třeba GP Poweru, vlastně vy modelujete toto, ale pak, když byste přešli a dělali jste model i toho vstřikovače a tak dále, tak právě musíte pamatovat tady na ty použdění. Uvědomit si, že vlastně tady mezi tím, že pošlu signál, pohne se jehla a vstřikne se palivo, tak to prostě časy, které máte tady označené jako A, B, C, a to je poměrně věc, která je potřeba řešit optimalizace návrhu chování. No, když potom řešíte nějaké více vstřiků, že jo, prostě, aby nedošlo k tomu, že vlastně si to tady vedláte s ventilem, s tou jehlou, s tím elektromagnetem, ale ve skutečnosti dodávka paliva bude kontinuální, protože než to zavřete a otevřete, tak vlastně s tou setrvačností se to víceméně vynuluje. Tak, no a samozřejmě posledním krokem je ten elektromagnet nahradit piezokrystalem, jo? Takže to určitě je trend v současnosti. Samozřejmě zase si vzpomeníme na ty řezy toho krystalu. Já jsem tam měl u těch indikací, jo, že vlastně jeden malý piezokrystal by nestačil, to znamená, musí tam být jako víc, abyste dosáhli patřičného zdvihu. No. Problém je teplota. No. Tady opravdu jako přehřívání tohoto členu by je dost zásadní problém, protože ten piezokrystal tu teplotu jako nedává. No. No. Takže na to je potřeba opět pamatovat. A teď je velmi podobný tomu s tím elektromagnety, ale vidíte, že to řešení bude jako by delší právě od kvůli tomu, aby ty piezokrystaly dostal dál od toho. No. Dobrý deň, môžem otázku, prosím vás? Áno. Ja sa chcem spýtať, tie piezokryštály, oni sa vlastne akoby zväčšujú objem, alebo ako to mám chápať? Áno.
Znáte zapalovač třeba na cigarety? Ano. Takže tam, když zmáčknete, tak vlastně nějaký ten pudlík nebo něco, jakoby, tak ten krystal stlačíte, co tam je. A on přeskočí jiskra, no, a zapálí ten plyn. No. A tady je to přesně opačně, že vlastně vy přivedete ten elektrický náboj a ten krystal vyskočí. No, to znamená, jako nabíde na, nebo se zmrští, nebo jo, prostě, jo, to znamená, vykoná, jako chová se jak ten ventil, jo, to znamená, je to tak, jak když bych to přirovnal, když máme ty termoelektrické moduly a Peltierův článek, to znamená, pokud přivedu napětí, tak mi to chladí, a když zase přivedu teplo, tak mi to topí a ten piezokrystal, no a jako by ten jeden plátek by udělal tu změnu objemu relativně malou, takže třeba u těch snímačů tlaků na tu indikaci stačí, řekněme, 2-3 plátky. No, když to tady, aby prostě aspoň ta jihla se pohla o nějaký ten milimetr nebo kolik tady, já nevím, jestli tady mám měřítko někde, tak jejich, kde mám tady měřítka, tak prostě těch plátků potřeba moc. Jo? Takže si tak, jo. Připomínám, že teda ono tady je všude je napětí, ale vlastně ten piezokrystal reaguje na náboj. To znamená, to je kulombek, jo? Prostě ta elektrická veličina, jo? Či tak? Ano, děkujem. Tak, toto je věc vlastně toho ventilu, který samozřejmě pomáhá k tomu řízení vlastně toho vstřikovače, jo? Protože vlastně já udržuju vlastně nějaký ten tlak v tom railu prostě a protože kdybych tam pořád tlačilo to na maximum, tak by potom byl větší nárok na tu regulaci na tom vstřikovači, jo? To znamená vlastně já můžu regulovat a řekněme pro nějaké menší zatížení, říkajte, jo, prostě mít ten tlak v tom railu nižší, než třeba pro nějaké vyšší zatížení a podobně, ale to je vlastně omezující ventil, jako dá se říct takový, jak bych to někdo asi znal třeba na kotli, pojišťovák, dalo by se říct, jo, nebo něco takového, jo. Jo? A to jsou už ty, myslím si, že tady ty věci elektrikářské asi tady nebudeme probírat. Tady teda se podívejme, vlastně se dostáváme výhody těch piezostříkačů. Možnost těsného řízení, to znamená víc dávek, malé dávky, malé konstrukční rozměry, nízká hlučnost. Já teda, jako je to dobrý, ale u toho naftového motoru je potřeba si teda říct, že díky těm vysokým vstřikovacím tlakům, tak prostě ta hlučnost toho vlastního vstřikovače je absolutně nepodstatná záležitost, ale prostě výrobce to určitě bude zdůrazňovat, jo, prostě nižší spotřeba paliva, nižší emise. Ty emise samozřejmě nesouvisí s tím, že tam ten piezokrystalizátor, ale souvisí s tím, že můžu řešit ten vícenásobný střík, jo, to znamená, ona je to tady napsaný jako výhoda, ale ona vlastně padne souvisí s tímhle, jo, to znamená výšení výkonu zase souvisí s tím přesným vstřikováním, no. Tak, jo, a tady máme teda nějakou zase nepříliš pěknou, jako, jo, mě vždycky na té prezentaci na tabuli mě to připadalo, že ty obrázky jsou dobrý, ale tady, že vidím v realitě, tak ne, tak budu pátrat obecně po lepší obrázky i do prezentací tady k tomu stříkování. Přiznám se, že mi ty naftové motory nejsou tak úplně jako u srdce blízké, takže samozřejmě tolik tam nemám těch novinek a podobně, protože si o tom tolik nečtu, ale samozřejmě do výuky to patří a samozřejmě uplatnění je jak jsem na začátku motivačně říkal, stejně velké nebo větší. Tak, ve straně je to dneska všechno, nemá určitě cenu začínat nic nového, ale když jsme skončili dříve, pokud je nějaký dotaz, tak je teď příležitost.